Jan Koller je český fotbalový internacionál, který stihl odehrát 91 zápasů a nasázet v nich soupeřům úctyhodných 55 gólů. Během své kariéry prošel Spartou, Lokernem, Anderlechtem, Borussí Dortmund a Monakem z těch nejznámějších klubů a stihl získat tituly v české, belgické i německé lize. A věřte nebo nevěřte, takováhle fotbalová persona se stává novou tváří projektu Planeo Cup. Ahoj Honzo, tímto tě vítám na půdě Planeo Cupu v jeho široké rodině. Ahoj Pavle, díky moc za pěkné přivítání a zdravím všechny účastníky Planeo Cupu. Jsme na prahu 12. ročníku Planeo Cupu, kterého se zúčastní kolem 900 týmů, což znamená až 20 000 malých fotbalistů i fotbalistek, protože Planeo Cup se chce o něco víc zaměřit i na dívčí kopanou a turnaju se zúčastní i vybrané dívčí týmy. Čeká nás celkem 228 předkol a kvalifikací a v příštím kalendářním roce tradičních 6 finálových turnajů. Honzo, co by si chtěl vzkázat všem účastníkům na prahu nového 12. ročníku Planeo Cupu? Tak všem účastníkům bych chtěl hlavně popřát hodně štěstí, ať hlavně je ta krásná hra, jako je fotbal, baví, ať si to se svýma spoluhráčema užijí a i já se nemůžu dočkat, až nám začne ten nový ročník Planeo Cupu, takže se těším, až se uvidíme. Už teď se na vás s Honzou Kollerem těšíme a já se s vámi rozloučím tradičním Sportu zdar a Planeo Cupu zvlášť.